Ahoj, děti! Na straně nadepsané C4 se pustíme do třetího cvičení. Společně přečteme zadání. Tak jdeme na to. Prohlížej cvičení dvě. Přečti. A. Napiš ano, ne. Takže něco podobného už jsme dělali. Tady jsou věty, o kterých budeme říkat, zda jsou pravdivé. Potom tam dopíšeme ano, a nebo pokud budou nepravdivé, tak tam dopíšeme ne. Na toto cvičení se připravíme. Tak, tady si přečtěte tuhle větu. Podívejte se, do druhého cvičení ve své učebnici. Tak, a teďka buď pastelkou, červená, modrá, anebo palec nahoru, dolů. Ukážete, jestli je to pravda nebo ne. Takže ano, Cyril má nové auto. Další. Pozor, ono se to vyměnilo. Čtěte, tentokrát to pravda není. Auto není modré. Cyril není doma sám. V tom článku je tam psáno ještě o tatínkovi. Doma je táta a malý cyril. Ano, to je pravda. Cyril kaší a má jí moc rád. Tak fajn, jestli jste to zodpověděli dobře, tak jste připraveni na toto cvičení a můžete si přerušit video a dopsat to samostatně. Ještě se vraťte a překontrolujeme si to. Fajn, tak První věta doma je jen Cyril. Podívali jste se do článku, a která pak věta vám pomohla? Hned ta první doma je táta a malý Cyril. Takže není doma sám, takže tady je ne, ale někdo si mohl troufnout, že to ne. Napsal psacím. Třeba to už někdo umí. Jdeme dál. Cyril má nové auto. Podíváme se do článku. Která věta nám pomohla? Cyril má nové auto. To je pravdivé. Takže tady ano. A mohli jste to napsat klidně i psacím. Kdyby náhodou někdo chtěl. Jdeme dál. Auto je modré, tak tady nám pomůže tahle věta. Cyril má nové auto, ale pokračuje to, je celé zelené. Takže v další větě jste se dozvěděli, že je zelené, takže tato věta pravdivá není. A já to tady doplním ještě možností zapsání psacím. Poslední Cyril má rád kaši. Takže na to se podíváme do článku Cyrilí kaši má jí moc rád. Tak to se dá propojit, že Cyril má rád kaši. Takže ano a ještě to doplním psací podobou. Ano. Tak dáme se řešení ne, ano, ne. Ano. Výborně. Takže jste zvládli i následující cvičení.